Rekordní počet více než 1100 diváků přilákalo do frenštátského amfiteátru na Horečkách vystoupení Tanec pod hvězdami. Nápad vytvořit ještě jedno představení pro taneční obor mimo závěrečného koncertu vznikl před 7 lety a postupně se z něj stala oblíbená tradice. Program připravují žáci základní umělecké školy z Frenštátu společně s hosty, které si každoročně na akci přizvou. Dneska máme Zuš Náchod, ale měli jsme třeba i 3 Zušky loni. A vlastně takové setkávání se z toho stalo krásně, že poznáme vždycky práci nějakých jiných tanečních oborů ze Zušek i v podstatě z celé republiky, protože měli jsme i Sokolov, dneska máme Náchod a máme i z kraje Zušky. A při tom setkání se prožijou jako úžasné zážitky z té energie, která tady vždycky je. A dneska nám přeje počasí a všechny podmínky, tak věřím, že to bude opět krásné. Téměř 40 tanečnic z Náchoda ve Frenštátě předvedly celkem 11 choreografií scénického a moderního tance. Bylo to jejich první vystoupení na přírodním jevišti. No je to tady skvělý, je to nádherný, tak nejenom, že je nádherný počasí, ale to prostředí, velikánský jeviště, všichni jsou tady milí a máme pohoštění, takže je to fakt super. O vystupující hosty nemá na této akci pod otevřeným nebem základní umělecká škola Nouzi. Teď už to má takové renomé, Tanec pod hvězdami, že lidi se hlásí sami a ptají se, jestli by nemohli u nás vystupovat, takže spíš si holky vybírají. A vždycky to je o nějakém osobním kontaktu a na základě té osobní vazby, že už třeba spolu něco konzultují, spolupracují, tak z toho vznikne taková spolupráce. Takže to moc fajn. Frenštátská Zuška představila na pódiu 170 tanečníků a tanečnic v celkem 22 choreografiích, mezi kterými nechyběly ani tradiční vystoupení na kruzích. Tak dneska ta paleta bude velmi pestrá, protože se ukáže klasický tanec, moderní tanec, je tam lidový tanec, takže bude i vystoupení na kruhu, takže myslím, že diváci se mají na co těšit. Svým provedením a prostředím, ve kterém se odehrává, se Tanec pod hvězdami stává nezapomenutelným zážitkem nejen pro samotné vystupující, ale také pro diváky. Pro diváky výjimečná, že vidí tanec v podmínkách, kde je krásná tma. Je to večer, je to opravdu show plná světel, skvělého zvuku a ty choreografie samozřejmě vyzní tady naplno ze vším všudy tak, jak by to mělo být a ještě ten zážitek té noci plus, že opravdu ten program je vždycky nabitý tak, a zároveň počet diváků, tak z toho dělá jedinečnou akci v rámci našeho kulturního roku. Přestože za dveřmi jsou letní prázdniny, tak i během nich bude frenštátská Zuška žít tancem. V druhé polovině července se připravuje taneční víkend pro dospělé zaměřený na moderní tanec a improvizaci. Zájemci se mohou přihlásit prostřednictvím webových stránek školy.